Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího trošku netradičního videa a to je video z Geometry Dash. Což pokud hru lidi neznají, tak je to úplně jednoduchý, prostě máte kostku, šáháte na monitor a u toho se snažíte, abyste neumřeli, víc to vysvětlit nedokážu, ale to nevadí. Dáme si level 1 takovej na ukázku, base after base. A vidíte, je to úplně jako takhle jednoduchý o tomhle že jenom takhle šáháte na monitor a prostě takhle skáčete. Ale pak jsou tady i jednodušší levely, ale ty tady zatím nechci ukazovat. Což, když to teďka nemám v rukách, tak je to docela těžký, lidi. Ale jo, pokusím se to nějak aspoň trošku vyhrát. Tak. Jinak lidi, kdybych to měl v rukách, tak je to úplně něco jiného, jak hraju. Ne. Lidi, viděli jste to? Tak to jsem se tam dobře bugl teďka. Tak. Dobrý. Pak je tady i level Can't Let's Go, který je nejhorší. Já jsem na něj dal lidi asi tak 200 pokusů a nedal jsem ho. No a teď jsem to zase potentoval. Ale to nevadí. Tohle to byl level jen tak na ukázku. A pak jsou tady i další, o dost těžší levely. Ale jsou tady i levely, které jsou ještě o hodně těžší. Ale mají teda hodně dobrou písničku za mě. Což jeden je třeba Time Machine, neboli časová mašina. Ne. Ne, no lidi, to tak jako na ukázku ta písnička a pak ještě X-Step. To je taky docela dobrý. Ale je to stejně o pusu jako ostatní tyhle ty těžké levely. A s jednou rukou lidi ta raketka, to je strašný, to nejde. A nebo pak je i Electroman Adventures, je hodně dobrý. Můj jednu dobu nejoblíbenější level. Jako s muzikou. Já už jsem to lidi asi tak čtvrt roku tu hru nehrál a dneska jsem se koukal na moji hlavní obrazovku a řekl jsem si, jo, natočím dneska Geometry Dash. Měl jsem na to docela chuť na to. A hlavně i kvůli tomu, že tohle je docela na internetu rage hra, ale já neraguju, já jsem klidný, neraguju a ty Wizardi z Plants vs. Zombies, na ty zapomeňte. Protože já nemůžu za to, že mi tam kytku změní v ovcu, aby nemůže potom útočit. Tak. Tryhard mod, lidi. Ne. No, to tak bylo taky na ukázku, ale potom je za mě pardon lidi, a potom je za mě dobrý Electrodynamic. A pak tady jsou lidi už ty neviditelné bloky, ale jinak takhle hru si můžete stáhnout jen tak na Google Play, obchod Play, ale já mám vylepšenou verzi, která je za peníze, což třeba za tu, kde je za normální zadarmo, tak tam jsou všechny tyhle levely, ale po Hexagon Force tady ostatní už tyhle levely nejsou. Což je to škoda, ale nevadí. A pak je hodně dobrý Geometrical Dominator, neboli geometrický dominace, nevím. Dominátor prostě. Nevím, jak bych to měl jinak přeložit.
A ten level je speciální v tom, že je takovejhle trošku 3D, což se mi na něm strašně líbí. A v tom lidi, jak je to 3D, tak je to docela těžký rozpoznat, kde jsou ty bloky. A proč teďka jsem využil 5 pokusů lidí úplně zbytečně? Tak. No, a tady s tím robůtkem potom musíte časovat ty skoky. A pak je tady ufonská loď a tak, ale to už je potom s tím strašně těžký. Ale ten robůtek tady prostě musíte časovat ty skoky. Což někdy je to fakt těžký časovat. A ne, a to je docela těžký s těma malýma spajkama, s těma bodlinama. Ale můj oblíbený je i Blast Processing. A to je taky 3D, což vůbec se mi to prostě nelíbí. A teďka lidi je tady takováhle šipka, což je asi jedna z nejtěžších věcí. Což musíte klikat a podle toho, když neklikáte lidi, tak ta šipka jde nahoru. A když to držíte nebo klikáte, tak ta šipka jde dolů a zase nahoru a takhle to musíte střídat. Což je to strašně docela těžký. A nechápu ty frajery, který na YouTube nebo takhle na internetu to dávají úplně s přehledem, kdy ta šipka tady jede 3 triliardy světelných kilometrů za hodinu. Což já nezvládám ani tohle, což tam to bych vůbec nezvládal. Takhle. Ne. You jump like a pro. Že ty skáčeš a líbí se mi, že seš pro, prostě pokročilej. Nevím, jak bych to měl přeložit. Jako skáču jako profík, nějak tak bych to přeložil. Což já a angličtina se docela jako... Jo, já a angličtina jde docela do sebe. Ale je ta šipka docela těžká. Hlavně je to hodně o nervech. A hlavně když teďka natáčím na YouTube a není to bez YouTube, tak docela se na to soustředím, protože moc tady, abych tady ten půlku videa tady měl 50 nepovedených pokusů, což to se mi zrovna moc vydávat nechce. A ještě lidi zase moc s tím střihem neumím, takže tak. A sakra. No, to taky bylo takhle na ukázku, ale můj docela ještě dost oblíbený level, který jsem málem dal, je tady Jumper. Ale moje oblíbená písnička je u toho Back on Track. Což není ten začátek úplně oblíbený můj, ale potom, jak budu trošku u konce, tak pak to začne být oblíbený. Což za chvilku to doskáču. Tady tyhle ty začátečnický levely nejsou těžký. A tady potom jsou lidi coiny, za který dostáváte různý achievementy a tak. Ale to se mi moc nechce sbírat. Ale pak jsou tady i levely, ke kterým přímo potřebujete ty achievementy. Což někdy je to blbý. Ty coiny sbírat. A teď už ta písnička začíná být lidi docela dobrá. A teďka lidi, to je extrémně dobrá ta písnička. A náš první dohraný level tady. Sice nějaký, který už jsem pak několikrát dohrál, ale vůbec to nevadí. A potom bychom si ještě mohli dát takhle na ukázku, jestli vás Geometry Dash bude bavit.
tenhle ten level, protože to taky nemám rád. Theory of everything, neboli teorie o všechnom. Nebo o všem, o všechnom, to je jedno, ale jako, chápete lidi, co chci říct. Což, tady ten začátek není docela jednoduchý. Jo, aha, já už si tam nahoru. Tady ten mi lidi dostal skóre, který jsem ještě neodemčil. Nice. Tady mám už lidi skóre, který jsem neodemčil. Jo, a pak se můžeme kouknout do shopu, jestli si něco nekoupíme. Ne. Tak to jsem, proč jsem se tak probugoval teďka po tu mapu? Tak, tady je nejlepší vždycky lidi na začátku docela, jenom nic nedělat a jenom klikat na začátku je nejlepší. Ale potom u toho kola ne. Takhle, to prostě stačí chvilku klikat a pak už se na to musíte soustředit. Což... 16%. Za chvilku se dostaneme dál. Což... To jsem rád, protože zase bych měl po docela dlouhé době tady nějaký progres v těch levelech. A to jsem to ani se nesoustředil lidi na to kolo. A dal jsem to za to kolo. A tak dal bych ještě tady 2-3 pokusy na nějaký nový skóre a pak bych asi už to ukončil, protože Geometry Dash to je pořád to stejný. Dáváte si nový levely a skáčete je. To o ničem jiném není. Takže jo, není to vůbec, ta hra není vůbec skoro komplexní za mě. Nebo jako komplexní pro ty, co to neznají to slovo, tak komplexní znamená něco jako, že tady není, že to je pořád a to stejný, že ta hra není nějak zajímavá, nějak, že se tam dá hodně proskoumávat a není takhle jako takovýhle z tajných věcí a je to jenom pořád a to jedno a prostě se soustředíte na tu jednu a samou věc a ne, že tady jsou nějaký questy a různý takovýhle věci. A potom, a tady ještě shop mezi tímhle a tady jsem si už pár věcí koupil. A tady jsou věci, které ještě nemám. Což je třeba tady to kolo, nebo ta šipka tady. A nebo úplně na konci tyhle ty 3 kostky, které vypadají za mě docela brutálně. A nebo tady hodně těch věcí, jako ty robotky a to. No, to si potom dokupujeme. A pak tady mám i různý jiný kostky, třeba tuhle mám novou, nebo tuhle mám novou. A nebo i tuhle s tou jsem hodně hrával. A i tuhle tu mám hodně rád. A pak tady jsou tady už ty klasické kostky, které jsou za levely. A třeba kostky, které jsou přímo za levely, tak je. Tahle je za první level, za druhý, za třetí, za čtvrtý, za pátý. A tohle je můj nejnovější za ten 6. A tyhle ty ostatní kostky se získávají třeba za počet coinů, za počet různých achievementů a takhle. Což, jak jsem říkal, ty věci mě zas tak moc nebaví a je to sbírat. A pak tady mám i ty raketky, tady tohle kolo, tady nemám nic. Tady mám ty 2 různé šipky a mě se líb hraje tady s tou kosmickou lodí. Robotka mám základního, robotka. A takhle, jo. Dobrý. Lidi, teďka mi to trošku vypadlo. No, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že mi dáte na něj like, odběr a u dalšího videa čus.